O, nazdar. Hola, já jsem Vidák a dneska tady máme další díl 3 nejšilenější hry na mobil. Yes! Máme tady 20. díl, dámy a pánové. Přesně tak. Už 20. díl. A to je sakra co říct. Takže ještě jednou děkuju moc, že koukáte na tuhle sérii, že ji podporujete, že ji lajkujete a že píšete krásný komentáře a třeba ji klidně i sdílíte. Díky moc, jste nejlepší, určitě v tomhle pokračujte. Takže určitě i tady dejte rozhodně ten like. A do komentářů napiš tohleto jméno anebo tyhle dva jména a já ti dám srdíčko. Jo, a pokud jste nový, určitě odběr a hned vedle toho na zvoneček. Dík, brácho. A samozřejmě, pokud ještě nemáš můj merch, určitě dole v popisku najdeš odkaz, kde najdeš můj merch. Díky moc. Dobře, já si myslím, že není čas zdržovat a pustíme se rovnou na to. Jdeme na to. Jo, a když tak mě omluvte za tyhle sluchátka, ale nemohl jsem najít ty menší, takže sorry. Fakt sorry. V rychlosti ještě vysvětlím pravidla pro ty, kteří neznají tuhle sérii. Máme tady vždycky 3 hry na mobil. První je vždycky nějaká random hra. Druhá je vždycky Ragera. A třetí tady máme hordovou hru. Tak jo, jdeme na první. Takže jako první random hru tady máme Coffee Corp. Takhle se jmenuje ta hra a prostě budeme si hrát na zaměstnance Starbucksu. A nebo vlastně budeme mít vlastní Starbucks. Přesně tak. Nemám kafe, takže tady piju sodovku. Tak jdeme teda si udělat vlastní kavárnu, brácho. Coffee shop, bitch. Tak jo, už začínáme, už tady máme nějaký ten tutoriálek a jsem zvědavej teda, co máme teda udělat. Mám tady mačka na tenhle koberec. Že jo, koukejte, kolik máme tady zákazníků, zakra. Musíme rychle vydělávat ty penízky, aby jsme měli co nejvíce instant káva, ok? Můžeme si vybrat jinou kávu, prosím? Nemůžeme si vybrat jinou kávu, super, nevadí. Nevadí, tak jo, kolik máme penízku? Máme 18 dolárků, což je, myslím, že je hodně super. Vylepšíme si tady level 2, dáme si level 3 a klidně level 4, 5, 6, 7. Tak dáme si level 7, protože to je fajn. A tady obsloužíme pár zákazníků, takže jak jsem pochopil, tady tyhle lidi teda jsou naši zákazníci, je to taková klikací hra a vyděláme si teda hodně penízků. Tak jo, musím si upgradeovat station, určitě jsem si už upgradeoval, nice, máme 144 coinů, nemůžeme si koupit další jakoby kasu, protože asi na to nějak nemáme, nebo já nevím, už máme 23 level jednu kasu, což je jakože na začátek docela dobrý na to, že to hrajeme teda pár minutek, ale ok, je to teda tlačkací hra a doufám, že tady budeme mít za chvilku všechno automatický a doufám, že teda tu kávičku už budeme připravovat automaticky a nemusíme klikat. Konečně mám druhou kasu. Hnedka je teda vylepšíme, kolik stojí. 97, ta je docela drahá už. Drahá na upgrade, ale jakože můžeme upgradeovat ještě tu první zatím, protože ta je strašně levná, ok? Tak jo, máme 30. level, což je už hodně jako lidi, ok? To je už maximálně hodně. Já si myslím, že si vylepšíme i level manažera, který bude odnášet na se Češce vydělávané prachy. Aha, já jsem tady jakože neviděl, že tady musíme klikat na obě kasy. Tak to bude docela problém, protože jestli tady budeme otevřených potom, třeba 10 kas, tak co potom, jakože co potom, to budeme jako klikat všude, to bude docela těžký. Každopádně máme už hodně peněz, vyděláme si 20 dolarů za sekundu, což se dá, což je hodně nice. Takže můžeme koupit novou kávu konečně, nemám už jenom instantní kávu, nemám už jenom toho turka, ale máme teďkom i latéčko, že jo, koupili jsme latéčko, třeba močí to si teda potom koupíme, musíme to upgradeovat, super, upgradeujeme to víc a upgradeujeme i tuhle a ta za strašný prachy se upgradeuje, ale máme latéčka, máme ty instantní kávy, že jo, hlavně ty latéčka. Teďko máme nově, že jo, vydávají nám hodně. Tadle kasa nám už vydává 210 za jednoho zákazník. To je jakože sakra dost. Každopádně asi nám nestíhá tady manažer, protože máme vylepšenou kasu na 35 level, ale tady manažer prostě ho určitě vylepšíme na nějakou 50. No už nemůžem, tak nevadí. Nevadí, každopádně jdeme klikat jako život lidi. Další káva stojí kolik lidí? Další káva stojí 318 tisíc. OK, no tak to bude těžký, tak to bude. Manažer boost. Tady máme turbon manažer, tím, že si přehráme reklamu, tak si dáme nějakého turbo manažera. Musí to vydržet, musí to dát ten turbo manažer. Jdeme klikat. Hodně lidí chce latečko teda nové. Nikdo nechce moc už tu instantní kávu, ale hej, jako chápeš prostě, že máme nový latečko, tak na co ty instantní kávy, že jo? Vylepšíme si i tohle, protože máme hodně peněz. Máme to na 21, to stačí a tady toto vylepšíme na 40, dobrý. Já chci novou kávu, že jo? Každá kavárna musí mít velký výběr kávy. Máme tady zatím jenom dvě kávy na výběr, což je docela dost málo, chápete? A to není moc dobrý, jo, když máte kavárnu a máte dvě kávy na výběr. I když jako, jak vidíte, tak nám tu chodí docela dost zákazníků. Není to špatný vůbec, jako není to špatný, jako. Tady to si vylepším asi na 50, jestli to půjde. Yes. Mám tady two price, takže už si vydáváme za jednu kávu 900 dolarů. To je sakra drahý, to je dražší než v Praze normálně, než v Praze na Václaváku. OK, 900 korun za kávu, no.
Je, takže máme obě dvě teda kasy na 50, což je dost hustý. A můžeme si vydělávat na další kasu, asi. Ale až bude mít další kávu, tak si vydáme na další kasu, že jo? Aby teda zákazníci měli kde chodit, že jo? Protože bude mít instantní kávu, latečko a potom nějaké to močí to fajn, nebo nějaké to kapučínko. A to dáme na další kasu, jo? Ale musíme si vydělávat teda, kolik peněz? 318 tisíc, což je dost, jakože tak možná koupím tu kasu a vidíme těch víc penízků. Uvidíme, každopádně. Počkej, my si můžeme vylepšit latečko. Aha, my to jako můžeme vylepšit, jo? To je dobrý. Tak já si koupím, nemůžu si koupit další kasu, protože nemám penízky, ale už můžu, tak jo. Koupím si další kasu, tam dáme latečko, teda filter coffee, dáme nějaké, nevím, jestli to je latečko, asi to není latečko, je to nějaká filtrovaná káva, takže se omlouvám zákazníci. Level 45, dáme to na větší level, aby se tam vlezlo více penízku, aby jsme měli v kase co nejvíc peněz, dáme to na level 80, jestli nám vystačí, tak super. Level 80, topovka. Hodně lidí si chce teda tu instantní kávu teďka, když jsme otevřeli dvě kasy na tu filtrovanou kávu, tak moc lidí nechce už ty latečka, protože jsou už dvě kasy otevřený, že jo, možná už to latečko není in, že jo, není to na Instagramu in prostě, je to out už, takže musíme dávat i nějakou novou kávu, ale to si musíme vydělat teda 300 tisíc, jakože na novou kávu, jo, už mám 200, ale ty kráso, odkud jsme to zabrali, jako halo? A myslím si, že je čas na další kávičku, tak co jsme teda měli za kávičku? Expresso, konečně expresso lidi, konečně budou lidi nahypovaní a vyděláme si už za expresso 40 tisíc za jednu kávičku. Tady ta káva nám bude vydělávat ale 900 za kus. 900 tisíc? Ale jako když už nám tam přinese ty peníze, tak máme rovnou jakože 32 milionů hnedka na kontě, že jo. Takže hej, jakože nechci nic říkat, ale než ten manažer to tam vezme, tak máme třeba teďkom 32 milionů a koukejte jako na to manažera, kolik už sbírá penízku, jo. Jako kolik má už, on má 30 milionů teďka, takže budeme mít na novou kávu a tím asi ukončíme tuhle hru, protože nechci jakoby protahovat na celé videjko, protože tady chci dát i dvě další hry, aby se měli teda penízky. Vidíte to 63, koupíme novou kávu, je to teda, teďko máme kapučino, konečně máme kapučino, takže ho teda dáme na místo té instantní kávy, protože instantní kávu už nechce nikdo, ale už stojí 1 milion, ty krásy, to nám docela zvedlo ceničku, jako. Každopádně máme cappuccino, máme instantní kávu, máme expresso, už jsme docela výdělečná firma, jak vidím, máme tady skoro 1 milion za sekundu, že brutální, a já si myslím, že pro tuto hru bychom to měli úplně všechno, ukázali jsme si ji, dost mě baví, asi si ji budu hrát i jakože sám, takže tahle hra se jmenuje ještě jednou Coffee Corp, jakože kávová korporace, takže určitě si ji můžete najít, je to zdarma, jdeme tedy na druhou hru a teďkom tady budeme mít Rageru, jdeme na to, woohoo! Dobře, máme tady Rage hru. Doufám, že to bude lehká ragera. Tak jo, jako rageru tady máme teda Traffic Run. Uvidíte, co to je. Uvidíte, co to je. Tak lidi, jsme teda ve hře, už nám to jde samo, ale já si teda ještě na další level. Každopádně v téhle hře jde o to, že se musíme dostat mezi prostě Traffic Jam, mezi zácpu. Musíme prostě to svoje auto vecpat vždycky nějaké zácpy a nesmíme naborat. Takže to je docela těžký, proto si myslím, že to bude dobrá ragera na dnešek. Každopádně další level a ten level není úplně tak těžký. Že jo, prostě si musíme vecpat mezi tyhle auta a je to rovná teda cesta, ale potom tam bude křivá cesta a to už bude sakra těžší lidi, takže teda to připravte, já možná to střihnu, anebo jo, teďka vidíte to, tady máme teda tu křivou cestu a musíme se dostat takhle mezi auta a prostě musíme jít přesně, rychle, aby na nás prostě nic nenarazilo, prostě vecpem se tam a jdeme radši rychle, hop, tak je to tam, ale já si myslím, že tam budou ještě více aut a víc to tak pojede, takže nebojte se, bude to těžší a těžší, vůbec se nemusíte bát, hele, vidíte to, teďku to máme třeba dvě odbočky a dali jsme to dobře, docela dobrý, level 4 krásně udělaný, ale jdeme dál lidi, easy, jakože pff. Tak jdeme dál, jo, tady máme zase skokanek, ty kokos, jedeme bráško, takže jo, pojď, woo, near miss, oh my god, takže jo, tady další traffic jam, pohoda, tady to není moc pohoda, musíme počkat, přesně tak, jako na silnici musíte dávat pozor, musíte se rozlídnout doprava doleva, to se teda nedělá v autě, tam je dokonce vlak, takže hej, já chci vidět, co se stane, když nás narazí vlak, já to chci fakt vědět lidi. Ale to se asi nedozvíme, že? To bychom se museli nechat narazit. Počkat. Oh, ten nás docela odpikne. OK, chtěl jsem to zkusit. Omlouvám se. Dobře, teď už fakt. Pojď, skoč to tam autíčko krásným. A bacha, jeď. Yes. Myslíte, že si tady můžeme dát jako nové auto? Unlock random. Tak jo, jaké auto se nám unlockne? Máme dodávku. Já jsem chtěl třeba jakože tu formuli, co tam byla, OK? Nebo tu fáru, co tam je hned vedle toho nalevo. Ale prostě dají nám blbou dodávku, jako. Zkusíme to s dodávkou. Já si myslím, že to bude těžší s dodávkou, protože bude pomalejší, ne? Oh, jel jsem moc rychle, ta dodávka je docela rychlá, jako neříká mě. Dobrý, jako, to je těžký, já nevím kam je. Dobrý, to zvládáme. A teď jeď. Je to tam, level 10 byl už trošičku těžší. Sakra, tady musím dávat velkýho bacha. Velkýho jsem řekl. Takový demet a přímo narazím
do auta. Kejte krásu, já jsem úplně pirát silnic, jo. Okay, tak a je tu dodávka. Ta dodávka je docela fajn, jakože neříkám nic. Dodávka je fajn, hele. Jo, budeme říkat, že tam přinášíme svůj novej merch, jo, který bude za chvilku brzo v prodej, můj novej merch, takže určitě se můžete těšit na můj krásný novej merch, bude to takovej komunitní merch. Tak jo lidi, jdeme to tam a tady je docela velká. Jak to mám dát, hele, dva auta do mě rázili. Dva. Ty vole, ten doma je držím. No, tady nemůžu. Než se rozjede ta dodávka. Hej, hej, z 0 na 100 na 20 minut, ty vole. Za 20 minut teda, pardon. Tady, yes. Ale jakože jsou těžší ty levely, ale ještě jsou jako v pohodě. O, dobrý, tam je i vlak, tady další auto, tady se musíme vejít, tak krásně. Hop, další auta, je, o. Malem nás narazilo to růžový auto, ok, kdyby mě narazilo růžový auto, tak jsem šťastný, protože růžová je úplně jakože... jdeme dál, ok? Aha. Musíme dát bacha, dneska tady máme noc, takže musíme dávat bacha v noci, protože tady jsou někteří třeba... O, to bylo dobrý, ty krásu, malem dnes sice odjebal vlak, ale jsme v pohodě. Pár lidí, zrovna teď. O, já jsem zrovna nečekal ten vlak, jo? Já jsem zrovna nečekal ten vlak. Ty vole, tak to nás jak odpí. Prosím, tu formuli. No tak bugina, bugina se dá, ok, ale chtěl jsem formuli. Zkusíme tenhle buginu, možná bude rychlejší. Yes, je rychlejší. Tak jo, pojď. Nice. A tady to je tež docela hard, je tady velké. O, ta docela dobře skáč. Hej, jakože já si myslím, že když jsme ho... A myslím si, že pro tuhle hru by to bylo úplně všechno. Doufám, že si užili, je to taková easy hra, je to taková hezká hra docela. Líbí se mi, takže určitě si můžete taky zahrát. Jmenuje se teda ještě jednou Traffic Run. Je to trošičku rage, takže nebo doporučuji zase dát o hodině. Tak jo, jdeme teda na hardovou hru. Dneska jsem si pro vás teda připravil Papa the Horror Game. Je to strašidelná hra, co jsem viděl, a ta postava vypadá taky hodně strašidelně. Jdeme na to. Tak jo, dáme tady play a myslím si, že můžeme rovnou začít. Doufám, že budeme v pohodě. Vidíte, jak vypadá takový týpek prostě s nějakým obřím kladivem. Vypadá to dost creepy, hele. Tak jo, musím uznat, že zatím grafika vypadá dobře. Jako jestli tohle je grafika, tak vypadá asi nejlíp ze her. Vypadá i líp než Granny dokonce ta grafika. Každopádně musíme tady asi něco najít nebo něco dělat, nebo cokoliv, prostě cokoliv, co tady můžeme mít. Takže máme tady nějaký označený bod, že máme jít 9 metrů někde tady. Je tam něco svítí, jakože. To máme asi vzít. To velké kladivo. Hele, ale když to kladivo vezmem, tak prostě ten týpek nás prostě zabije, ne? Vypadá graficky pěkně, ale to tady nebudeme řešit. Hlavní je, až tady něco jako provedem, že jo? Doufám, že nás nenajde ten týpek. Ten týpek s tím obřím kladivem. Které teď to kladivo máme my, ale my ho bez tak pustíme a něco se stane. Okej, tak jdeme tam na to označené místo, kde máme teda jít. Je to už 15 metrů od nás. Jako je tady dost dveří, takže doufám, it's locked. Okej, takže musím hledat klíčky. Tady mám nějaké mapky. Je to tady celý dřevěný a prostě všude jsou svíčky. Prostě místo elektřiny. Okej, takže já si myslím, že to tu za chvilku zhoří, jo? Třeba mi se lekneme, vidíme svíčku a prostě celý dům bude hořet, jako já si myslím, že to tak bude. To není lokli, super, ale tady jsme nebyli, ne? Ne, nebyli. Tady k těmhle dveřím se musíme dostat, ale to bude určitě lokli, no jasný. Můžeme to rozbít? Někoho slyším nyní. Nemůžeme to rozbít, WTF? Tak zkusíme někde a zkusíme teda hledat klíče, protože to bude asi náš... What? Já jsem se propadl? Nebo on byl za náma? Já teď vůbec nevím, co se stalo lidi. On nás jako zabil nebo co? Teď jsem tam absolutně nic neviděl lidi, absolutně nic. Je to všechno loklý, ale hej, můžem ti něco rozbít? Tady to je taky loklý sakra, teda nás něco zabilo, jo? To je nějaká past. A už něco. O, slyšel to, půjde tam? Já jsem zdravý, půjde tu? Ale kurma tam půjde, hele. Jo, tady. Počkej. Zase jsme prostě propadli do země, prostě proč furt propadáváme do země? Já v téhle hře umírám jenom, protože propadávám do země. Už ho vidíme, o, to je ten týpek, ne, on má obří klad, jo, a já jsem teď v pasti, ne. Vole, já jsem se lekl, jak to, že, jo, já jsem tam zhodil vázu totiž, omlouvám se, no. Krásu, vypadá dost děsivě, jako nevypadá vůbec špatně ten týpek. Aha, zase podlaha. Ok, ale nemáme, tam je týpek. Zase podlaha, proč se všude propadává? Prostě, kde se to všude dá propadnout? Úplně všude bez tak, úplně všude prostě. Wow, týpek, ty tam nejde, tam se to propadne. Ne, týpek. To tady je, okej, už mi... To je hajzl, to je buchťák, ty vole. Wow, ona zdahání, prosím. Běž, hej, proč se zdržuje? My nesmíme být dlouho na jednom místě, podle mě. Jo, určitě, my prostě musíme furt chodit. Já do basementu, protože chci to kladivo a chci s ním něco udělat.
chci ho třeba, já nevím, někomu dát asi? Myslíte, že třeba jako rozbijem ty dveře, ale to asi nepůjde, že? Rozbijím tady tím něco, nebo dá se to něco otevřít? Nedá. Jsem zvědavý, co v téhle hře dá dělat, se dá dělat. Je OK, takže týpek je asi určitě někde nahoře a tam nahoře to není moc velký, takže musím dávat velký bacha. Musím dát majzla pořádního, už ho tady slyší. Musím tady něco najít, co by šlo rozdrbat úplně, jo? Tady smí být, tady se to propadne. Tak jo, tady je teda místnost, kde je teda ta hlavní místnost. Teda, a tady to bude určitě loklý, ne? Nebo ne? Zase jsme se propadli prostě. Tak jo, to bychom měli pro tuhle hororovku a pro tyhle všechny hry úplně všechno. Takže jo, doufám, že vám tohle video líbilo, určitě dejte tam ten like, až tady vidím, že chcete tuhle série dál a dál, budu moc rád, určitě, když tady namačkáte hodně lajků. Zkusíme třeba 4500 lajků, já si myslím, že to dáte. A nezapomeňte na like, určitě dobrý ten boss dějte, já si čím do vašeho videa nebo čku s dělám a určitě prosím, ahoj, čus. A koupíte mu merch dole v popisku. Díky moc. Čau, brácho.